Tak Davide, já začnu dneska od konce, jak bylo těžký ten malej náskok udržet ke konci. Tak těžký to bylo, my jsme byli dvakrát nebo třikrát vyloučený, takže tam bylo důležité, že to kluci odbránili, co chodí na oslabení, takže kloboukou před ním, že to odbránili a víceméně jsme si dopak udrželi 5-5. No. Vizuálně to trochu vypadalo, že potom gólu vyrovnávat si měla Jihlava trochu navrch, zdálo se vám to taky? Tak oni začali hodně nahazovat, hodně se tlačit, my jsme chtěli hrát hlavně dobře zezadu a čekali nějaký protibrek. No. Ale jak říkám, jak jsme dali na 2-1, udělali jsme tam 3 zbytečný fouly, nebo jestli tam byl jeden foul, třeba nebyl, jeden byl, ale to je úplně jedno, ale hlavně jsme to odbránili a vyhráli za 3 body. Ty jsi proměnil jedinou dnešní kladenskou přeslovou hru, za to byla sehraná pěkně, tak co tomu povíš? Jo, tak kluci to sehráli výborně, tam Tenky mi to dal semeně úplně k samotnému a mě nezbylo nic jiného, než to proměnit konečně něco. Bylo znát, že hrajete s jedním z nejlepších týmů v té soutěži. Tak znát samozřejmě, tak jako je to jeden z největších adeptů asi na tu baráž, nebo taky chtějí hrát tu baráž a měli 9 výher v řadě, snad výhry nebo neprohrál, nebo jak dlouhou sérii, nevím, jak měli, ale kolem 10 zápasů určitě, takže tady ty 3 body jsou hodně cený. A celkově byli jste spokojený s vaším výkonem, nebo tam šlo udělat něco líp? Tak vždycky jde udělat něco líp, tak jako my jsme doteďka nehráli nějak jako výborný hokej a já doufám, že tady tím zápasem se to zlomí a bude to lepší a lepší. No.